Doufám, že jsi zasekal stream a nebylo to co vidět. Opomeň, že jsi to někdo klipnout, to se vůbec nestalo. Já věděl, že ten kabel tam natržený není úplně dobrý nápad. Okej. Okay. Jediný štěstí, že tam mám danou madraci, teď jako předělávám tu ložnici. Takže jsem padl hezky na madraci, tyvo. Jinak jako nevím teda. Tak, ale v pohodě. Já měl ještě obavu, abych mi nespadl headset. A dobrý. Tak třeba zrovna dropl stream a nebylo to na streamu vidět, že jo, kdo ví. Kdo ví. Určitě jo.